Nevěřím, že tady to dělám. Hello everyone, vítejte u mého prvního YouTube videa. Jelikož je tady to moje první video, tak jsem se rozhodla, že by bylo fajn, kdyby jsme udělali Q&A, protože si myslím, že nás to může všechny tak jako trošku zblížit. Zároveň jsem vám dávala na Instagram anketu, kde se mě mohli ptát na otázky a přišlo mi jich fakt spousta, za což vám moc děkuju a asi se na to rovnou můžeme vrhnout. Kdybyste mě neznali, tak já jsem Terry Zedi a budu strašně moc ráda za follow a like, aby nás to mohlo pušnout v algoritmu. Vzala jsem si na pomoc tady svůj iPad, kde mám vyskrýnovaný všechny otázky a myslím si, že můžu začít s jednou z těch nejvíc tázaných a to je, kde studuju a jakou mám teda jakoby školu celkově. Já nechci zmiňovat vyloženě tu konkrétní školu, ale já jsem ve druháku na obchodce a studuju prostě ekonomický liceum, což je prostě něco mezi Gimplem a právě jako ekonomkou. A nevím, jestli vyloženě jako někdy se ze mě stane člověk, který bude dělat něco v ekonomice, ale myslím si, že to je fajn do budoucna, jelikož prostě předměty jako ekonomika a právo je prostě základ v dnešní době. Ještě by bylo docela fajn říct, že jsem na střední, jo? Není to vysoká, je to střední. Takže mám ještě docela dost času se rozhodnout, kam chci jako do budoucna směřovat. Jaký další otázky tady máme? Hrozně moc vás psalo, že jsem strašně hezká a tady věc a strašně moc komplimentů a já vám za to chci strašně moc poděkovat, protože když jsem to četla, tak jsem se reálně culila a uspívala celou dobu, protože z toho mám fakt radost a je to pěkný, takže děkuju. Jedna věc, která mě tady strašně zaujala, je holčina, která mi napsala Girl, I need your playlist a já jsem se za svoje písničky actually vždycky hrozně styděla. Vlastně když mi bylo 14-15, tak jsem poslouchala Taylor Swift a byla jsem třeba největší Swiftie a i když možná budu cancel za to, že to tady to říkám, tak furt jí mám ráda. Prostě myslím si, že nějaký z jejich písniček jsou fakt super a nikdy jsem nějak nechápala ten hate na ní. Zároveň já třeba fakt nejsem člověk, který by poslouchal rap. Nemám rap ráda, prostě na to nevibuju, stejně tak jako R&B a třeba do toho někdy dospěju, ale zároveň teďka to je něco, co prostě je velký ne. Na druhou stranu ale miluju Olivia Dean, Olivia Rodrigo, Sabrinu, potom já musím se podívat na svůj playlist, wait. Já vám to tak jako řeknu prostě, co mám v playlistu, abyste měli prostě jasnější info. Poslouchám rock, poslouchám Red Hot Chili Peppers, poslouchám Green Day, prostě to je mega random tady ty věci, co mám. Offspring, Nirvana, Queeny, miluju Queeny. Potom Harryho Stylese, pane bože, já miluju Harryho Stylese, tady úplně... Já bych prostě řekla, že kdybyste vzali nějaký jako retro 90ky a zároveň takový ty aesthetic písničky, které se hodí k tomu Pinterestu a scrollování na Pinterestu, tak tohle je můj music taste v kostce. Next question je, jaký jsou moji oblíbení influenceři a já fakt jako mám ráda influencery z Česka, vím, že spousta lidí kouká hlavně na ty zahraniční, ale já prostě jsem na té svojí rodné půdě a koukám se na český influencery, miluju Valentínu Procházkovou, která dělá apréšik, miluju Fatal a Dimu, taky hodně koukám na Nelu Valentínu v poslední době, mě strašně baví teďka ty její stěhovací vlogy. Potom jako samozřejmě jsem OG a koukám na Kovyho, doteď přijde mi, že jeho tvorba se strašně posouvá vlastně od toho začátku do té doby, co je tady teďka a co vlastně on tvoří, je to úplně super. Potom Showsty, jakože reálně to jsou moji nejoblíbenější lidi, na který koukám, ať už na TikToku, tak na Instagramu, tak prostě potom tady na YouTube a tak no. Řekla bych, že to je asi to hlavní, co sleduju, podle mě jich jako je určitě víc, ale tohle je tak nějak jako ta velká většina. Jinak já jsem prostě vyrůstala přesně na tady z těch OG influencerech nebo jako youtuberech, jako byla Anička Šulcová, ona furt natáčí, ale prostě její skeče, já si pamatuju, doteďka si pamatuju, jak jsem na ně koukala prostě a jak ona natáčela to video, že hubnu do plavek a já jsem potom úplně si říkala, taky hubnu do plavek a tady ty všechny skeče nebo Verču spudnou na tylu, panebože, já prostě jsem tak strašně nostalgický člověk, co se tady z té doby týče, protože já si to fakt jako většinu pamatuju na vzpomnění a třeba jako válku parodií jsem viděla tak miliardkrát. Pamatuju si, že jsme se hrozně smáli s mojí mamkou, když jsme na ty parodie koukali, prostě já jsem jí to vždycky ukazovala a to bylo prostě to, co jsme sledovali místo večerního filmu, protože I love it. Ptali jste se mě na autoškolu, protože jsem to docela sdílela, víte, že ji doteďka dělám a já už jsem to měla mít dávno za sebou, vlastně teďka to je týden, co jsem nedala ty testy a hrozně mě to štve, bylo to zbytečný, vím, že já jsem na to ready, vím, že jsem se na to učila, ale překlikla jsem prostě jednu odpověď v tom testu na poslední chvíli a byla to ta rozhodující, takže už mi prostě potom ty body nedali. Je to strašná škoda, ale budu mít za 2 týdny jakoby opravku, takže budu víc vyklidněná, nebudu se stresovat. Prostě to zapříčinil stres, to, že jsem to nedala, protože jsem si nebyla jistá a
byla jsem taková vyschýzavená celkově z toho. Já jsem mega stresař, ale teďka budu vědět, do čeho jdu a bude to úplně v pohodě, si myslím, nebo aspoň doufám. A potom ty jízdy uvidíme. Vím, že tady v mém městě jsou prostě strašně přísní komisaři, takže já doufám, že tady na mě zbyde ten jeden, který je hodnej a že dám ty jízdy na první pokus. Dáme si tady 2 sekundy manifestace za dobrýho komisaře pro ty řízení, jo? Jsou to 2 sekundy? Doufám. Každopádně to jsem jevovala o sobě, ale myslím si, že nejdůležitější je fakt dělat ty testy, protože to je jediný, co vlastně vy potřebujete na tu autoškolu a potom si vlastně na ministerstvu dopravy potom projet všechny ty otázky, je to souhrn 12 otázek, mě to ještě čeká a jednou jsem si to už projížděla, ale asi ne dostatečně precizně, nebo prostě chci si to ještě jednou radši udělat a fakt jakoby budete vědět všechny chytáky a ono to je hlavně o tom slovíčkaření. Říkají to všichni, ale je to pravda, prostě musíte pořádně číst a vydedukovat to a prostě. Jak mi jednou řekl ChatGPT, ta správná možnost je ta, kde je to nejbezpečnější, nejohleduplnější a nejpomalejší rádoby. Další otázka je, bude někdy nějaké setkání osobně? Tyjo, já nechci působit jako sajunka, která dělá srazy všude po České republice i na Slovensku. Zatím to asi úplně neplánuju, ale pokud by byl nějaký extra zájem, tak určitě můžeme něco domluvit, ale já si vlastně ani jako neuvědomuji, že by někdo actually jako stál o nějaký meet and greet se mnou, protože já jsem prostě mega na začátku a hrozně si cením toho, že tady ten dotaz vůbec přišel. Kde nejčastěji nakupuješ oblečení? Já si myslím, že to je taková všeho chuť a asi nebudete ze mě úplně nadšený, ale řeknu to tak, jak to je, prostě jsem docela fast fashion consumer a H&M, Zalando, Bershka, Stradivarius, občas zajdu do New Yorku, myslím si, že basic kousky tam nejsou vyloženě jako od věci, prostě občas se to hodí. Snažím se koukat na Vinted do sekáčů, ale prostě tam je to fakt minimum toho mýho oblečení a asi tak. Co plánuješ do budoucnosti? I wish to know. Fakt jakoby přála bych si to vědět. Já upřímně ani jako nevím, co bude za měsíc, natož abych věděla, co bude za pár let, což je asi trošku chyba. Ale z takových těch jako general věcí, tak plánuji jít určitě na výšku. Chtěla bych do Prahy, uvidíme, jak mi to tak nějak vyjde. Protože vím, že prostě bydlení v Praze a i se dostat na tu samotnou výšku je strašně náročný. A určitě, kdybych sem dostala už na tu školu, tak budu potom řešit nějaký spolubydlení a takhle. Chtěla bych cestovat, chtěla bych si našetřit peníze na to, abych mohla vidět nějaký místa, kde jsem ještě nebyla. Vlastně do té doby, co jsem tady doma u rodičů a studuju na střední, tak bych chtěla fakt jakože navštívit co nejvíc těch jako zemí, protože si myslím, že je na to ten ideální čas, než budu mít vlastně jakoby tu zodpovědnost sama za sebe na 100%. Tím mi vlastně pomáhá ta brigáda, to, že chodím do kavárny, kde prostě dělám kapča a miluju svoji práci, strašně mě to baví. Zároveň mě to taky vydělává nějaký peníze na to, abych potom mohla být přesně takhle nezávislá a mohla si dovolit cestovat, takže jsem za to fakt vděčná a myslím si, že pokud bych vám mohla dát nějaký tip, tak je to fakt, najděte si brigádu. Vím, že spousta lidí říká, že to je nemožný si najít brigádu, když vám není 18, ale trust me, prostě fakt skočte po jakýkoliv příležitosti, která se vám líbí nebo aspoň trošku zamlouvá, do it, protože prostě je to super. Vlastně vám to dá hrozně moc těch benefitů, který to můžete mít na rozdíl od lidí, kteří tu brigádu nemají. Takže já můžu jenom doporučit. Samozřejmě je potom taky důležité to nějak skloubit s vaším časem, aby vás to nezrujnovalo, protože to je potom ta druhá stránka věci a je to taky trošku už potom toxický. A vy potřebujete čas pro sebe, potřebujete klídek, potřebujete dělat věci, co máte rádi. Takže takový nějaký balans tam je potřeba najít. Můžu se zeptat, jestli cvičíš nebo děláš nějaký sport, máš nádhernou postavu. Já strašně děkuju, protože jsem teďka se svojí postavou taková, jako chtěla bych si trošku vybudovat nějaký svaly, protože já a cvičení jsme v poslední době takový jako ne úplně nejlepší kamarádi. Já a Fitka máme takový vztah, že jsme prostě kámoši, který se vidějí 1 do 3 měsíců. A vždycky, když se vidí, tak si říkají, tyjo, proč se nevídáme častěji, ale potom se stejně nedomluví, aby se jako viděli častěji. A teďka se to snažím změnit, jo? Už jsem tam byla 2 dny straight
a koupila jsem si permici, abych se donutila tam chodit, protože prostě vím, že samotný pohyb je strašně zdravý pro tělo a vlastně to dělá dobře i tomu mentálnímu zdraví, takže to je jeden z důvodů, proč chci cvičit víc a zároveň jo, chci vypadat líp, chci se cítit líp ve svém těle, takže tak, teďka zase budu chodit do fitka, jinak dřív jsem dělala aerobik, volejbal, florbal, prostě bylo toho víc, taky jsem se snažila o gymnastiku, jo, ale nejsem asi úplně gymnasticky nadaný člověk. Well, kdy mám narozeniny? Já mám narozeniny 10. ledna a jsem teda kozoroch a mám mega ráda svoje číslo, protože prostě to je 10.01, takže to je jako 101, chápeme se, mně se to mega líbí. Nevím, co víc tomu říct. Mám ráda své číslo narození. Kde všude jsi byla se svým boyfriendem? Jste strašně cute, já moc děkuju. My jsme byli, už to je docela jako pár zemí, kde jsme byli spolu, jakože když nepočítáme Prahu a prostě takový ty města po Česku, tak jsme byli spolu ve Vídni, v Drážďanech a teďka jsme byli v Itošce a ještě v Egyptě a vlastně ještě v Anglii, takže asi tak a plánujeme určitě ještě něco na léto, jako fakt chci někam zase letět nebo jet, to je vlastně úplně jedno. Mě hrozně baví mě cestovat s ním, je to strašná sranda, on je prostě mega můj parťák ve všem a tak. Reálně máš mega hezký hlas, nepřemýšlela jsi nikdy o dabingu nebo zpěvu? S tím se pojí i otázka, jestli jsem někam chodila zpívat, protože jo, chodila jsem, myslím 4 roky do sboru, který mě ale jako tolik nebavil a potom další 4 roky a solový populární zpěv. V tom jste mi psali, že mám moc hezký videa, že jsem inspirativní. Jsem za tady ty věci strašně vděčná a už vám tady děkuju v této videu třeba po stý, ale chci vám jenom říct, že I mean it, prostě fakt mě to zahřívá u srdíčka, když vidím, jak moc mě podporujete, protože bez vás bych vlastně jako ani neměla takovou motivaci natáčet tady to YouTube video, protože prostě vy jste ten hlavní pohon, který mě sem jakoby táhne a který mě motivuje k tomu dělat víc a víc videí a určitě na tady tom YouTube kanále těch videí vyjde víc a tak, takže jsem vám chtěla hrozně moc poděkovat, strašně moc si toho vážím, že tady jste, že jste to video dokoukali až sem, protože to moje první video, nepředpokládám, že mě algoritmus pušne zas tak moc, ale my tomu určitě můžeme pomoct s tím likem a follow, takže na to určitě nezapomeňte a já se budu těšit zase příště a doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně, nazdar!